A čau, tak jsem zase tady. Toto je moje poslední video z dneška a už vůbec z tohoto hororu. Dneska jsem byl v restauraci se 4 krásnýma holkama z Plané. Řekli mi, že jdou od 2 hodin na Broadway, na představení, ale ne na Broadway, kterou si myslíte, ale na Broadway u nás, na Broadway. A řekli mi, že v 19 hodin jim odjíždí vlák do Plané. A dejte, co jsem s nimi udělal. Měl jsem velkou chuť. Takže pohoda, jazz a divadlo.